Vítejte u našeho dnešního rozboru. Na stole máme opravdu fascinující materiál. Je to v podstatě kronikářský záznam o historii jedné malé obce – Životice. Je to taková směsice legend, vzpomínek a taky doložitelných událostí. A naším cílem je z tohohle detailního pohledu vytáhnout něco víc. Jasně, podívat se na to pod mikroskopem. Přesně. Zjistit, co nám příběh jedné vesnice může říct o těch velkých dějinách, že jo? O životě našich předků, o tom, jak se vlastně formuje komunita. No, je to skvělá příležitost. Protože tohle není jenom nějaký seznam dat. Ten příběh začíná v hlubokých nebezpečných lesích mezi Těšínem a Karvinou. Což už samo o sobě zní dost dramaticky. Přesně. A my sledujeme tu přeměnu absolutní divočiny v organizovanou společnost. A to se všemi těmi lidskými vášněmi a konflikty, které k tomu prostě patří. Tak se do té divočiny rovnou pustme. Co mě teda na první pohled naprosto zarazilo, je původ názvu té obce. Životice. Jo, zní hezky, že? No právě. Člověk by čekal něco idylického, ale realita je, jak se zdá, mnohem temnější. Ty zdroje popisují tu oblast jako neprostupný les. A vedla jim jediná cesta z Těšína do Karviné. A v tom lese jmenoval se Jeřábek, byla studánka. A to je to klíčové místo. V takovém terénu je zdroj vody jako magnet. Jasně. Každý, kdo cestoval, ať už pěšky nebo s vozem, tak se tam prostě musel zastavit. Napít se, napojit zvířata. Bylo to jediné místo odpočinku na dlouhé, nebezpečné trase. A takové osamělé místo na hlavní trase, kde se každý musel zastavit, to si v té době vyloženě říkalo o problémy, že? Přesně tak. Předpokládám, že nemluvíme jen o divoké zvěři. Stalo se to útočištěm pro nějaké zbojníky nebo tak něco? Přesně. Ta kronika popisuje, jak se ty zdejší lesy staly úkrytem pro loupežné tlupy. Oni velmi rychle pochopili ten strategický význam té studánky a začali tam systematicky přepadávat a okrádat cestující. Aha. A nebylo to jen o penězích. Často se tam i vraždilo. Takže to místo získalo takovou pověst, jako životu nebezpečné. A tady narážíme na první klíčový poznatek, že identita místa se často nerodí z pozitivních věcí, ale z nějakého traumátu. Ano. Název Životice tedy není oslava života, ale spíš taková jizva, ponůrá připomínka toho, že tam lidé o život přicházeli. To je neuvěřitelně silný základ pro příběh. Naprosto. A ten příběh taky skvěle ilustruje, jak fungovala nebo spíš nefungovala tehdejší společnost. Chyběla silná centrální moc, která by zaručovala bezpečí na cestách. Každá další cesta byla vlastně sázka do loterie. Přesně tak. A právě v tomhle vaku se ukazuje role té lokální šlechty, která se snažila zavést aspoň nějaký řád. A tím se dostáváme k první konkrétní postavě. Na scénu přichází jakýsi hrabě Míra ze dvora mocného rodu Larišů v Karviném. A ten prý za své zásluhy dostal od Larišů právě tenhle kus nebezpečného lesa s úkolem ho zúrodnit a založit tam obec. Což byl vlastně geniální tah ze strany Larišů. Zbavili se problému a zároveň odměnili svého služebníka. No a Míra se toho chopil. Jak? Vymítil les v okolí té neblaze proslulé studánky, postavil tam první panské sídlo, což byl jednoduchý dřevěný zámek. A celé to místo pojmenoval Životice. Takže on na tu minulost vědomě navázal. Přesně. Vědomě na ní navázal a zároveň ji symbolicky uzavřel. Tím vlastně řekl, tady se umíralo, ale odteď tu začíná nový život. A je neuvěřitelné, že podle těch záznamů ta původní studánka údajně dodnes existuje, v části obce zvané Hora Kůvka. Takže máme mítinu, ponuré jméno a jedno dřevěné sídlo. Ale jak se z toho stane fungující vesnice? Lidé potřebovali půdu a bezpečí. K Mírovi začali přicházet osadníci z okolí a žádali ho o přidělení pozemků. A ty zdroje ho popisují jako šlechtice dobrého srdce. Což v praxi znamenalo co? Že jim dal půdu zadarmo? Ne tak docela. Bylo to spíš na principu investice. Míra jim přiděloval kusy lesa podle toho, jak velkou měli rodinu a jak byli zdatní. A jejich úkolem bylo les vymítit a přeměnit ho na pole. A na oplátku mu pak museli odvádět naturální dávky? A jo. Takže klasický feudální model, obilí, drůbež, vejce a tak podobně. Nebylo to vlastnictví, ale spíš pronájem, který si odpracovali. Přesně. A zjevně to byl systém, který fungoval a byl vnímán jako spravedlivý, protože kronika zdůrazňuje, že ti první osadníci zvali své příbuzné a známé, aby se taky přistěhovali. Takže se ta osada začala přirozeně rozrůstat? Ano.
Ale Míra byl jenom zakladatel, ten, kdo udělal první zářez do divočiny. To skutečné drama, které formovalo Životice na desítky let dopředu, přichází až s rodem, který panství převzal po něm, s Michníky. A právě s nimi se ten příběh láme. Po Mírovi přebírá panství Jan a po něm Jiří Michník. A ten Jiří je, zdá se, naprosto klíčová postava. Určitě. V roce 1817 udělá takový symbolický krok, opouští ten starý provizorní dřevěný zámek a na nedalekém návrší staví nový, zděný. Ten mimochodem stojí dodnes. Což je jasný signál trvalosti a stability. Je to přechod od provizoria k zavedenému panství. Ale ten starý dřevěný zámek z příběhu nemizí. Ne. V lidové paměti žije dál, na to jsem narazila. Pamětníci prý vyprávěli, že se v něm po opuštění často skrývali slavní zbojníci Ondráš a Juráš. Tu je fascinující, jak se ta reálná historie proplétá s legendou, že? Přesně. Ale zpátky k Michníkům. Jejich příběh je příběhem vstupu, který ale nutně vedl ke konfliktu. Přesně tak. Zdroje uvádějí, že byly německé národnosti. Ale to nebylo to hlavní. Klíčové bylo, že nepocházeli ze starého urozeného šlechtického rodu. Byli to, řekněme, noví zbohatlíci. A to se v té době neodpouštělo. A hned vedle měli své bývalé pány a sousedy. Mocný a starobylý rod Larišů z Karviné. Cítím, že tady se zadělává na velký problém. No, byl to střet světů. Larišové jimi prej otevřeně opovrhovali a snažili se je všemožně utlačovat. Dávat jim najavo, že prostě nejsou na jejich úrovni. To napětí rostlo, ale potřebovalo nějakou rozbušku. A ta přišla z naprosto nečekaného směru. Zvážně prolov. Přesně. Kronika popisuje syny Jiřího Michníka jako doslova posedlé lovem. Až fanaticky. A zřejmě byli i velmi zdatní. Brzy se jim podařilo vystřílet veškerou zvěř na vlastním, relativně malém panství. Takže co udělali? Začali pytlačit na pozemcích sousedů. Což byla v té době jedna z největších urážek a provinění, jakých se mohl šlechtic dopustit. To je neuvěřitelné, riskovat všechno kvůli lovu. A stalo se jim to osudným. V roce 1847 je chytili při pytlačení na panství Albrechtickém. A Larišové Na nic nečekali. vůbec. Využili příležitosti a tvrdě je za to potrestali. A už to nebyl jen tichý spor, ale otevřená válka mezi dvěma rody. A do toho všeho přichází velká historie. Píše se revoluční rok 1848 a císařským patentem je zrušena robota. Což je naprosto zásadní zlom. Ale Larišové, kteří chtěli udržet staré pořádky a moc nad poddanými, se rozhodnou tenhle zákon jednoduše zatajit. Doufali, že se to k lidem nedostane. Přesně. Jenže Jiří Michník se o tom dozví. A teď stojíme před klíčovou otázkou jeho motivace. Je to idealista, který chce bojovat za práva lidí, nebo je to pragmatik, který vidí životní šanci pomstít se Larišům za to ponížení? A nebo obojí. A to je na tomto fascinující. Pravděpodobně je to obojí. Lidská motivace je málo kdy čistá. Tady se osobní msta dokonale propojila s bojem za spravedlnost. Michník využil situace a začal mezi lidmi šířit pravdu. Říkal jim: vrchnost vám lže, vaše práva jsou pošlapávána, robota je zrušena a vy jste svobodní. A zafungovalo to. Lidé mu uvěřili, kronika to popisuje velmi barvitě. Michník se sám postavil do čela davu, který se vyzbrojil tím, co měl po ruce. Kosami, cepy, vidlemi. Vylezl na věž svého nového zámku a zvoněním na zámecký zvonek dal povel ke vzpouře. Představte si tu scénu. Celý ten rozúžený průvod táhne na zámek Larišů do Karviné. Muselo to být něco nevídané. A Larišové i přes svou moc tváři v tvář té odhodlané mase lidí pochopili, že nemají na vybranou. Ustoupili a zrušení roboty právně uznali. Pro poddané to bylo obrovské vítězství. Ano, ale pro Jiřího Michníka to byl začátek konce. Larišové mu tohle nikdy neodpustili. Začala systematická msta. Pronásledování, výhrušky, právní kličky. Ten tlak musel být naprosto zdrcující. Nakonec to zašlo tak daleko, že Jiří Michník, ten hrdina vzpoury, usoudil, že jeho situace je prostě neudržitelná. Předal panství svému synu Jindřichovi a v jedné nestřežené chvíli se otrávil. To je neuvěřitelně hořká tečka. Zvítězil v boji za druhé, ale prohrál ten svůj vlastní. Ta tíha toho pronásledování musela být nepředstavitelná. Je to skutečně řecká tragédie. A panství se ujímá jeho syn, Jindřich Michník.
Ten je v kronici popisován jako laskavý a mírumilovný člověk. Ale s jedním fatálním problémem. Zdědil po svých bratrech tu spalující vášeň pro lov. A zdá se, že nic jiného nezajímalo. Ne správa hospodářství, ne inovace, jenom lov. Byl tou vášní doslova posedlý. Zdroje říkají, že si pronajímal honitby i v sousedních obcích, protože mu jeho vlastní panství nestačilo. Důsledek byl nevyhnutelný. Hospodářství začalo upadat. Přesně. Rychle upadat, zadlužoval se a nakonec to dospělo do bodu, kdy byl v roce 1908 nucen celé panství prodat. A tím končí éra rodu Michníků v Životicích. Kdo to koupil? A tady vidíme další velký dějinný zlom. Panství nekupuje jiný šlechtický rod. Kupcem se stává báňská a hutní společnost. Aha, takže průmysl. Přesně. To je symbolický okamžik. Starou pozemkovou šlechtu, jejíž moc byla založena na půdě a tradici, střídá nový, dravý průmyslový kapitál. Tvář celého regionu se dramaticky mění a příběh Životicí je toho dokonalým mikrokosmem. A osud posledního Micheníka Jindřicha je až neuvěřitelně ironický. Odstěhoval se do Těšína, ale samozřejmě dál trávil veškerý čas lovem a kronika popisuje jeho konec. Ano. Při stahování kůže z uloveného zajíce se nešťastně zranil na ruce, dostal otravu krve a zemřel. Jeho celoživotní vášeň se mu doslova stala osudnou. Neuvěřitelné. Takže éra šlechty končí, na scénu vstupuje průmysl. Ale co samotná obec a její obyvatelé? Přesně. Až do roku 1871 byly Životice jenom osadou. Administrativně spravovanou ze sousedních Dolních Bludovic. Neměli vlastní samosprávu, vlastního starostu, nic. Rozumím. Ale v tom roce 1871 přichází obrovský milník. Osada se osamostatňuje a stává se plnohodnotnou obcí. A je fascinující, co udělají jako svůj první velký samostatný čin. Založí si školu. Přesně. To nám říká hrozně moc o jejich prioritách. Ne novou cestu, ne nový úřad, ale školu. Požádali tehdy ještě hospodařícího Jindřicha Michníka, aby jim prodal hostinec s číslem popisným 52. A on jim vyhověl? Ano, a oni přeměnili bývalou hospodu na jednotřídní školu. To je nádherný symbol. Místo, kde se naleval alkohol, se mění na místo, kde se šíří vzdělání. A jak to bylo se školstvím do té doby? No bylo to složité. Jediná škola v okolí byla právě v Dolních Bludovicích, založená roku 1845. A vyučovalo se tam po moravsku, ale co je zajímavé, psalo se Švabachem. Počkat, Švabachem. To se dnes už málo kdo umí představit. Můžeme to nějak přiblížit? No, Švabach je to staré, lomené německé písmo, které dnes už skoro nikdo nepřečte. Vypadá to trochu jako gotické písmo. A to samo o sobě ukazuje na ten kulturní a jazykový mix, který tam panoval. Moravský jazyk, ale německý typ písma. Přesně. A teď přichází ten zvrat. V té nově zřízené životické škole se totiž začalo vyučovat po polsky. Počkat, takže v sousedních Bludovicích se učilo po moravsku, ale tady o pár kilometrů dál najednou po polsky. To je přece dokonalá ukázka toho jazykového a národnostního pnutí, které pro Těšínsko bylo tak typické. Přesně. V jedné malé obci a její první škole vidíme přímý otisk velkých národnostních sporů a formování identit celého regionu. A je skvělé, že ta kronika zachovala i konkrétní jména, která dávají tomu přerodu tvář. To ano. Ligotský, Schmidt a stejně tak i jména prvních starostů. Duda, Hrabec, Toman. Tu už nejsou šlechtici. To jsou místní občané, kteří vzali osud své obce do vlastních rukou. Když si to celé shrneme, je to neuvěřitelná cesta. Od nebezpečné studánky v lesích, přes osadu založenou šlechticem, formovanou vzdorovitým rodem Michníků, až po samostatnou obec, jejíž první starostí je postavit si vlastní školu. Ano. Příběh Životic nám v kostce ukazuje, jak osobní dramata a vášně mohou doslova utvářet osud a charakter celého místa. A je tu ještě jeden důležitý dovětek, který ten zdroj sám přiznává. Ta původní, detailní obecní kronika se někdy v průběhu let ztratila. A co to znamená? No to, co máme k dispozici a z čeho jsme čerpali, je tedy vlastně rekonstrukce, sepsaná později na základě paměti a vyprávění starších obyvatel. To znamená, že to, co jsme si tu vyprávěli, není nutně objektivní historie, ale spíš kolektivní paměť obce.
Příběh, který si o sobě sama chtěla vyprávět. Přesně tak. Vyvolává to důležitou otázku. Co si jako komunita pamatujeme, které postavy a události zdůrazňujeme a co naopak záměrně nebo neúmyslně zapomínáme. Ten příběh je filtrovaný lidskou pamětí. Přesně. A to mě přivádí k poslední myšlence. Povídejte. Kronika zmiňuje jeden velmi konkrétní až mrazivý předmět. Na Životickém zámku pristávala dubová lavice, která sloužila k vykonávání tělesných trestů. A zápis říká, a teď budu citovat, že byla po stranách tak rozkousána od trýzněných, že již sám pohled na ni působil veliká muka. To je naprosto děsivá představa. To tiché svědectví bolesti vryté do dřeva. Co se s ní stalo? Poslední z mychníků, ten lovec Jindřich, ji prý nechal v roce 1911 spálit. Možná chtěl symbolicky skoncovat s minulostí. A právě to nás přivádí k poslední otázce, k zamyšlení. Kolik takových příběhů utrpení, vzdoru, ale i pokroku, se navždy ztratí, když zmizí fyzické předměty, které byly jejich tichými svědky? Jaké nenapsané dějiny se skrývají v místech a domech, kde dnes žijeme?